Dávám ti čas teď. Co neříkáš teď? Neskutečné. Ahojte, vítáme vás u dnešního podcastu Dám ti čas. Teď? Zdraví vás Verča. Majo, čaute. A v dnešním díle budeme rozbírat naše další alkoholické storky, faily a příběhy a sny. A budeme vlastně od té doby, co jsme se poznali, nějak tak, od Zrče. A budeme vlastně vykládat jenom naše společné zážitky, ne každý, co jsme sám zažili, protože to byste mohli slyšet několikrát a podle mě ještě uslyšíte určitě. Ale dneska to bude náš společný čas strávený s alkoholem. Naša trojica, jak to prebieha. Svatá trojice, takzvaně, ano. Ale tady mají na YouTube, pokud posloucháte, i poslouchači na Spotify. A jdeme na to. Takže ja by som začal. A ako prvé teda samozrejme spojené s naším spoznaním je Zrče. Zrče samo o sebe je proste alkoholický ostrov, kde sa non-stop pije, ten čo ako Ibiza, to tam bol, tak vie. A kalíte furt, non-stop, bez zastavení, bez spánku, bez pořádného jídla. No, takže keď sa nám podarí, tak jasné jedlo vie byť, ale nie v takom poradí alebo v takých časoch ako obvykle. To určite. Tak dá sa, keď ten človek nastaví, že tam ide zúžiť tie party a nie alkohol, tak vie tam aj nechlastať, ale takých ľudí je málo a podľa mňa No, minimum. no. A teda, už poďme k tomu. Nemusíme hovoriť ľuďom o tom, že čo je Zrče, určite už videli a vedia. Ale teda by som išiel k tomu, že vlastne naša prvý deň, čo sme sa aj spoznali, tak sme aj spolu pili. Matka vlastne. A tak to aj nejak pokračovalo tie ďalšie 4 dni, keď sme sa spoznávali. Aj vlastne s kamarátkami a s kamarátmi sme tam boli a takto. A z toho prvého Zrče nemáme nejak veľa spoločných akože príbehov, takže... No, to extra ne. Tam jsme se teprve jako poznávali, takže... Tam sme to zažívali so všetkými naokolo, takže tam toho moc není. Skôr to druhé Zrče, keď sme boli spolu, tak tam to bolo určite zaujímavejšie. Tam to stalo viacej. Tak a to sme viac menej hovorili o tom, jak si sa stratila. Jo, tak to už nebudu opakovat, kdybyste to chtěli slyšet, tak je to s naším hostama Míšem a Aničkou. Nevím, jak si přesně ten díl, jo. 2 hodiny jsem letala po městě, jak křičela help me, nebo tak nějak se to jmenuje. Takže tam uslyšíte celou backstory a jak se to vlastně stalo. Takže to už nebudeme opakovat, takže paní, to je jedna velká věc, která se tam stala. No, to bylo asi, za ty 2 ročníky, co jsme tam byli, tak asi najzajímavější věc, co se nám stala. Jo, jsou vždycky účastníci takových nejzajímavějších věcí, no. Tam prostě pijete a ani necítíte, že máte v sebe nějaký alkohol. No tak to už je v podstatě to tělo tam si tak navykne na ten alkohol, že to je jak přísun vody, že už se necítíte, nebo ožralí se cítíte, to jsem má blbost. Takhle, kocovinu jsem chtěla říct, necítíte. Tam se probudíte a prostě jedete odznova. Dáváte si přeskočíte, nebo najedete prostě na ten alkohol znova, takže máte v podstatě furt stejnou hladinku. No takže Zrče bylo každopádně jako super, to už se strašně několikrát, my o tom vykládáme skoro furt, protože je to fakt zážitek na celý život. No, druhá kategorie, druhá téma. Jak to pokračovalo v našem alkoholickém životě? Vlastně jsme se nezastavili, mně přijde. Co jsme se viděli, tak to jsme pili. Protože poprvé, jak jsi došel po těch prvních Zrče, tak vlastně, já nevím, já jsem ti říkala, že pracuji v baru a ty, že bys to chtěl vidět nebo něco takového. A vyzkoušet, jo. Tak je úplně jasné, teďka mám směnu, tak dojdi, ukážu ti to, naučíme se něco. No, jenže a to bylo možná i dobře, že byl ten den zavřené, ale já jsem psala našemu šéfovi, že jako, no můžu tam jít, já mám tady prostě kamoša, který to chce naučit.
Takže on říkal, jo, v klidu. No a pak tam došel takový štamgast, který tam chodí pokaždé, takže tomu jsem taky otevřela. A pak došel ještě domča s Kačkou, moje kamarádky, které s náma byly taky na začátku, takže se znal. A pak vlastně došel i ten šéf, takže nakonec nás bylo docela dost. A dělali jsme si tam drinčíky, podle mě to bylo super, ne? No, pouštěli jsme si naše vlastní songy, takže to bylo fajn. Tak ja som z začiatku v Sombare bol veľmi rád, že som ti aj často pomáhal, keď si robila. Áno. Vtedy som vlastne robil v tej Domino's pizzerii, takže mne to prišlo, že som mal čas a aj som mal akože záujem sa učiť niečo keby nové, že som skúšal toho barmana robiť. A nehovorí, že mi to našlo. Aj ma to celkom bavilo, ale potom, ak som si našiel tú druhú robotu, tak jednak ma to aj dosť vyždímalo z energie, keďže robím tak, ako robím, druhýkrát týždeň. Dosť hodín je to také ľahké. A keby som našiel už tú robotu, čo by som chcel ako keby robiť, takže že keby som stratil záujem o to za tým barom, ako to bolo predtým. Tak som nad tým zamýšľal, tak to mi to prišlo, lebo z začiatku, keď som ešte robil v tej pizzerii, tak som fakt, že keď som tu bol, ty si robil, tak ja som išiel s tebou robiť. Jo. A potom, ako som prešiel na túto robotu druhú, tak som prestal. Stratil zájem proste. No, energia mi bere táto robota, čo mám. A vlastne mi to tak príde, keď sa na tým tak zamyslím, lebo inak by som bol podľa mňa iný, že by som... Tak ale víš co, tam aj chodí lidi, kteří prostě jsou vyčerpaní z práce, tak jdou si tam sednout. Ne takhle, že jdou za bar třeba, ale třeba ten šéf to tak dělá, že jde z práce rovnou tam. A tam si tak jako uvolníš, že si tam mezi těma lidma, tak si povykládáš, zasměješ se, my hrajeme často karty, tak to je taky super jako, nebo fotbálek, ale tak jako, jestli to nefiluješ, tak to je úplně v pořádku. Neviem, akože je to jedno, ale pamätám si, že tie začiatky, keď som tam chodili, tak naše začiatky boli také, že ak sa hovorila, stále sme pili proste. Jo. Takže vtedy som aj teda ti pomáhal, za začiatku ma to aj bavilo celkom, tam je to dobrý bar. Jo. Mne sa tam páči taká príjemné to tam je. Takové svojské je to. Není to určitě pro každého, ale to už je to taková moje srdcová záležitost, tak už tam dělám dlouho. No takže to by byl začátek a vlastně vidíte, že jsme na začátku spolu hlavně pili. Ale pak se teda přesuneme asi o měsíc později, dejme tomu, kdy jsme jeli na chatu do Tater. Do nízkých Tatier, no, podnízké, no. No hej, do Tatier. Nevím, Bystrá se to tam jmenovalo. To si pamatuju jediné. No, to je pod nízkymi Tatrami, z tej južnej strany. Nízkych Tatier, teda chopku. No to bylo brutálne. Tam... Jakože to prostředí extrém, to bylo fakt krásné. Aj ta chata byla prostě super, vyzerala. Až na ty 3metrové strašně, čo tam lietali. Ježiš, no to bylo fakt jediné mínus, co tam bylo, ty takové monstra. No, tam. akože nepreháňam, hej. To boli fakt, že kľudne mohli mať tak 70 cm, 7 až 10 cm podľa mňa. Takové. No boli veľké, áno. Podľa mňa, no. Tak nejak, áno. A takéto nejaké, som povedal. Tak tlusté. No, tak nebolo také, že fakt nechutné, boli to sršne, ale akože tá chata bola fakt pekná. A tam si pamätám, že už cesta bola celkom zábavná, teda nie pre mňa, pre Miša, keďže sme šoferovali. Ale ostatní sa veľmi dobre zabávali, ja som mal v aute 3 baby. 4 ste boli? 3. A vy ste boli akože v kude najprv? Po Banskú Bystricu, že sme išli do Mekáča? Jak najprv? Jak najprv? Však my sme byli furt v klidu. Tak hej, ale akože nepili ste, tak som to myslel. Ja to ne, tak bylo ráno. Že ste ma neprovokovali ste ma ako v druhom aute Mišel. No, však jasno. Ježiš, to bolo... No, my sme v našom aute, to bolo také kľudnejšie, aj 3 baby kecali o svojich veciach, ja som... No my sme sa hlavne dlho nevideli, že? Takže... A potom vlastne po tú Banskú Bystricu tam išli do Mekáču. A potom z toho už ste začali vypiť, lebo videli ste, v akom stave je druhá posadka. No, my sme leteli pozadu. Druhá posadka bola okrem šoféra veľmi divoká. Oni vlastne vypili, či to mali hrušku, vypili po nitru, čo je vlastne hodina cesty, traja vypili celú hrušku. Tak to vyzeralo. Do Mekáča naskákali jak oni blbci, ale tak sa nám musí byť, ja som sa veľmi zabavil. To bola veľmi popičí chata. A potom z toho Mekáča teda ešte nejak pokračovali a pamätám si moment, keď kamarát vystrčil riť z okna
teda vlastne to Mišová auto vystrčilo zadok. A potom si robili srandu, keď sme išli na chatu, či ste videli ten lakeť. Loket z okna. Loket z okna, no to je legendárne auto. A vlastne sa posadil na okno a počas jazdy, ne, že by Mišo stál, počas jazdy sa tak vystrčil, ako nešli rýchlo. A hlavně jejich jako způsob jízdy, No. úplně random. Jako blinker dávat na druhou stranu, nebo úplně random, jako že ani neodbočovali, tak to bylo docela normální. To je naša srandička, no. A ešte raz aj zabudili, no. Keď sme boli pred Nitrou, tak oni zliazdili úplne zle. A potom si robili srandu, že chceli ísť pozrieť Nitru, čo mu tam vadí. A Brittany iba zle vypočil, no. A to bola sranda, no. A veľký blázinec. To si pamätám, že tieto tvoje kamarátky boli také kľudnejšie. No a já jsem byla klidná. Vy jste tam byli úplně šílení, já jsem právě, jsme spolu chodili krátce, já jsem hleděla, jakože, kde jsem se to odstala, jako upřímně. To bolo zverejne. To si pamätám, že piatok som vypil celého Morgana. No, Ale to bolo v sobotu. V piatok. Jak jsme tam dojeli prostě, to je hnedka první den. No, že do večera som to proste popíjal a zrazu nebol a ja som pozeral, že no akože ty si bola som medzi nami, vieš, tie dve kamarátky, oni teda išli do tej izby a tam boli schované a my sme ich tam tak troška, že obťažovali, by som tak povedal, že kamarát tam nabehol s reprákom, takým akože takým väčším a tam začal tancovať úplne tej drame. Skákat tam po stole tam behal a... No jakože podle mě mají možná trauma do teď. No, z toho kamaráta určite, no. Zdravím ťa, Zajo. Si frajer. Takže on tam spravil veľkú šovku, akože oni museli na toto nezabudnúť, podľa mňa. Jo, to určitě, no. Jeden večer sa jej Verča išla umývať zuby a ja som tam došiel za ňou a tam lietali 3 také tie veľké hoveda a tedy som mal v sebe samozrejme alkohol, keďže bol večer a som ich tam proste vyzabíjal takým uteračikom malým, ktorý som sa nebal, že ničoho, ja som ich tam proste Můj zachránce. A ty si mala úplne uveriť, že ti tam zúčia pri uchu. Tak co jsem měla dělat? Já jsem si chtěla vyčistit zuby. Ty si to mi nevedela, že tam sú. No tak, co já vím, já už to nepamatuju. A tak to bolo, ty si to mi nevedela, ja som ich tam došiel vyzabíjať a... Až ten guláš bol dobrý. Ten byl hrozný. Ten byl pálivý. Štíplavý bol jako hovado, no, to bolo... Musel ich zabiť asi. No, nevím, jestli se nás chtěli zbavit, ale fakt to se nedalo. Troška prisypalo a to bolo otrasné, no. To, ja čo mám rád štíplavé celkom, tak som to nezvládol. No, takže to byla jedna chata. A pak bychom mohli vlastně říct, aj jak dojela domča s Kačkou do Bratislavy poprvé. To bylo v září, takže měsíc další na to, před naší školou. Teda než nám začala škola, tak jsme byli na víkend u vás. Jak to hodnotíš? To bylo. To bylo podle mě super. No, mi se to páčilo. Baba jsme ukázali Bratislavu. Ano. Ale to byla halus. Mně se líbilo, jak prostě jsme neměli nic naplánovaného a stejně se to nějak udělalo. Že třeba spali u Miša, pak je se zájem vzali do parku nebo kam, nevím. Ja som mal zápas, oni išli niekam, no to do parku, potom išli na nejaký výlet, čo to je v Rakúsku. No, prostě na výhled do Rakouska, jo. Já jsem tam nebyla, já jsem byla s ním na jeho zápase. Byla tam zima, jak jsi viděla. Pila jsem tam úplně. A s tím oni měli dojít s nějakou dekou, nebo aspoň mikinou pro mě, nějakým jídlem. A tak, a dojeli strašně pozdě, já vím, že jsem jim nadala. Zašli tuším, že cez polčas. No ano, tak nějak, no. A ja večer, platilo, akože to, no. večer, jak jsme pili, a jak jsme třeba hráli tu, jak se to jmenuje, z pohádky do pohádky, ta hra, ta disková. To sme neboli na zárade, keď či boli? To teda byli, jeden večer, ano, však pak jsme jeli pro toho, pro Zaja. A Míša tu pneumatik. To bylo taky tehdy. Pravda. Tak no, to řekni, to bylo super. Teda. No, my sme vlastne potom išli na záhradu, tam sme hrali takú hru z pohádky do pohádky. Dětská hra stolí, super, doporučujem. Veľká zábava. A potom vlastne večer sme išli pre Zaja do Rače. A samozrejme, že sme nepili predtým. Protože jde autem, takže samozřejmě nepili. Určite nie. A ja som povedal Mišovi, že pôjdem ja, čo pôjdeme všetci, keď ideme proste pre jedného človeka. Tam strhla moje celá hádka. No, Všichni se tam začali hádat, kdo tam teda pojede. A išli sme všetci. No já jsem chtěla tam zůstat. No, ale ja som nechápal, čo chceli ísť aj Mišovi. Tam stačilo, keby ide jedno auto. No však jo. A tam nakoniec sme išli všetci.
2 autami sme išli pre jedného človeka. Som tak, nebudeme riskovať iba jeden vodiča, keď môžeme 2. Čaká. Tak sme teda zobrali a po ceste naspäť Mišo má veľmi rád obrubníky a veľmi rád na nich naletí vo vyššej rýchlosti, ako by mal. Jen tak proste ze srandy. Áno, však ho to baví, no. Tak rozjebal si gumu. A najväčšia halus bola na tomto, že to bolo rovno pred jeho domom. Boli 3 hodiny ráno a nemyslím si, že boli nejak moc potichu. Ja som teda múdro si povedal, že odparkujem auto niekam ďalej, aby to nevyzeralo, že aj ja som šoferoval. Alebo že niekto iný šoferoval to druhé auto, takže ja som bol odparkovať. Ale ešte predtým, ak som ho išiel odparkovať, tak som im chcel dať moju náhradnú gumu, lebo on nevedel nájsť. A oni vyťahli tú náhradnú pneumatiku. A to bola taká tenká, že robili srandu, že či to je na kolobežku náhradné koleso. Takže si z neho robili piču a potom vlastne Mišo zistil, že má aj on. No, takže nakoniec sa zistil, že teraz to všimol, že tam aj on koleso. Tak to teda vymenili a išli sme naspäť na záradu. Ale akože to bolo fakt také, celé by to také, že random, že nemali nič naplánované, ak si hovorila, že ale všetko sa to nejak vyvrbilo a všetko bolo super. Přesně. Takové neplánované, ale nikdy to nikdy ty neplánované věci, no, zážitky jsou prostě úplně nejlepší. A teda ešte by sme spomenuli ďalšiu chatu, kde sme boli, troška už iná skupinka ľudí. Teda sportové kamarátky. To bolo v Veľkom Mederi, to je na Maďaroch. A tam to bolo tiež pekná chata. Jo, dosť. Aj luxusne spravená znútra, čož teda troška riskantné. Zrovna pro nás třeba tak, jo? Ja zase nevedeli, že to tam pôjde určite, ale akože pekné. No jako hnedka na začátku nám říkali, že to tam nesmíme rozbít, jak viděl jako nás mladé. Takže hnedka mu bylo jasné, jako co go. No tak však nic se nestalo, v pořádku jsme to vzali, takže Áno, všetko sme, prežili sme to v vysokej hladine alkoholu. No to teda áno. vlastne aj príchod druhej posádky už sme boli taký celkom, že rozbalený, by som tomu povedal. Tak? No však celého Jacka jsme vypili, ne? No, tím došli oni, ne? A ještě možná rozdělala aj Amundsenku, teda absolutku. Ne? No ja si nemyslím, že som miešal ten večer, ale viem, že... Tak možná jenom já jsem si ju rozdělala. To už neviem, ale viem, že vlastne... No my sme ešte 3 autá, áno. My sme teda došli ako prvý, Jo. už teda nejak na obed, oni to tam prevzali. A potom došli ďalšie 2 autá, oni došli tuším spolu. Ne. Jo, Týna, Ela, Domča, Igor, aha. A potom došiel Kuba. Jo, Kuba, Janča, Terka a Móňa. Čo tam bolo toľko? Jo, nás to bylo fakt dost. 12, no. Vlastne hej. No a to z tej chaty. A Kuba byl s náma ještě. Jo, ano. Takže 12, no. Jo. To bolo celkom halus. Ale zvládli sme to, akože musím povedať, že aj jedlo bolo veľmi na vysokej úrovni. Tak holky se postarali, že jo? Švédske stoly, všetko tam bolo super, takže na to sme sa nemohli sťažovať s chlapcami. A aj alkoholu bolo dosť. Myslím si, že niekto ho mal jeden večer až moc. No, takže toto bol taký celkom akože highlight tej chaty, by som povedal. Jo, to určitě. Mišo? Zdravíme. Čo? Tak išiel sa osprchovať. Až bolo celkom dosť hodín. My jsme všetci byli, prosím vás, dáno v peřinách a šli jsme spát. Áno, a on, že sa ide osprchovať, tak sa zavrel. Tam bol proste sprchový kút, sa zatvoril a bál sa, že mu nejde otvoriť, lebo nevedel ho otvoriť. Tak začal kričať na tú chatu, že pomoc. A teda potom sa zobudila, tuším, že Janča bola. A my jsme to slyšeli, ale mně se nechtělo chodit nikam. Áno, ja som také niečo v pozadí počul. Ale tiež som to nejak neriešil a potom vlastne sa to dozvedeli až ráno, tuším. Janča vyběhla. Áno. Sa bála, že nejaký zlodej tam došiel. Jo. A pliva Míšo bol zamknutý. No, tak oni tam ještě se dívali kolem, jakože toho baráku, protože oni tam byli v té místnosti sami, jako jestli tam někdo něco jako nekrade nebo něco, že se báli, že se někomu ještě něco stane, když tam drží někdo pomoct, že jo? No. A on tam nají, kurčí nestršně. On tam bol nejaký sedí. skrčený, no a že vraj, že aj strácal akože nádej, že nikto
Musel byť jak nejebaný jesť ten vrstev. A to bol taký ten kus, že otvoríš z obidvoch strán, si myslím, ale keď sa dostalo viacej vody, tak možno to išlo ťažšie. A ešte, jak bol akože mimo, tak mu to prišlo nemožné a myslel si, že je zamknutý, alebo... No však asi. Takže to bolo fakt akože, to bola veľká halus tej chaty, asi najväčší highlight. A teďka bychom se s vámi podělili o trošku naše nepodařené zážitky, které máme spojené s alkoholem, protože už jsem minule, myslím, naznačovala, že jediný vlastně čas, kdy my si nějak hádáme, tak je vlastně, když jsme pod vlivem alkoholu. A to taky není jakože zase tak časté. Většinou jakože ne. A berte to tak, že 99,9% našeho času je fakt krásný. A toto je jenom takové, jakože na okořenění toho vztahu bych řekla. Aby to nebylo také nudné, tak troška. Přesně tak, takže trošku drámy si vždycky, nebo vždycky, tak jednou za rok, jednou za půl roku uděláme. Ale není to akože nič hrozné. Jo. Potom, tak teďka jsme vystrašili, co je všechno. A potom, keď vytriezame, tak je to v pohode, ale tak... Jo. K tomuto príbehu, čo chce povedať, tak by som ja povedal, že si to moc nepamätám. Tak dopredu, aby bolo jasné, že... Ale ten dôvod, ako som sa správal. Tak... No, takže můžete slyšet, že vlastně on je na vině, že se choval jako debil. Ano. A odehrává se to vlastně minulý rok na naše výročí. To bylo na výročí? Jo. Vlastně ano. Já si to pamatuju. Ale taký bol pekný ten deň. Boli sme na UFE, nájsť. No ze začátku ano. No a že půjdeme na RM Tour. Ty skoupili lístky, byli jsme na tom UFu, na jídle, to bylo vynikající. Co takovou cenu povedal, by nebylo. No však samozřejmě. Tak dostal jsem to, co si zasloužím. Bez pochyby. No a pak teda, že večer, v kolik to začínalo, nevím, na 8 jsme tam jeli, nebo tak nějak. To je jedno. Ale že ještě teda dáme si do náladičky rumík, trošku než tam pojedeme. Tak jsme si dali a už jsme byli v té náladičce. No já si myslím, že možná troška viacej. Možná trošku víc. No já si myslím, že jsem byla v pohodě. No já jsem vlastně nebyl tím také. No. Na Zlaté Pěsky jsme jeli. Co se směje? Dobře jsem to řekla, ne? No a pak jeli Jägry, Cuba Libre taky. A pak, že půjdeme na tetovačku. Co je? To máš tetovačku na školstíkoch. Ne. Tetovaně, ne? Tetovačku. Tady můžete vidět, Lukas to asi nepůjde vidět. Prostě taková ta fláška s tím Ečkem. Tak to jsme si dali naši společně na výročí, ne? Krása prostě, tematické. Tak ty jsi to zaplatil. Jo. Ale ešte by som povedal, že dlho sme čakali, keď sme sa dostali na radu, takže jo, ale potkali jsme tam super lidi, musím říct. Ano, ale počas toho stále pokračovali ty Jägery, jak jsme čakali. Jo, pořád, to je non-stop, jako jo. Takže už to bylo tím dál tím jako krušnější a krušnější, takhle bych se asi nazvala. A tak jsme se tam bavili s těma lidma, tam bylo strašně moc Čechů, to mě úplně překvapilo, že do Bratislavy na tu RM Tour jelo tak hodně Čechů. No nicméně, tak dali jsme si tu tetovačku, já jsem tam aj šla na záchod a nějaké holky si mě zeptali, jako ukáž, ty jsi nechala to strašně milé, jako, tak to mě úplně překvapilo, že jsou tam tak jako super lidi. No a... Co jsi čekala? Tak to bude většinou Češi, jo, takže... Fakt? Jo. Říkám, že se napotká spíš Čechy, no. Ale pak už se posouváme, tyjo. Začali hrát vlastně ten Homer, začal hrát, tak jsme si tam tancovali na pár songů a tak. Pak jsme šli do baru na něco, nebo ne, to jsme byli nahoře. A ty jsi tam potkal nějakého týpka. Nevím, kdo to byl vůbec, začali jste se bavit, co si? Nepamatuješ si to? Já nevím, co si jste se začali bavit, tak já jsem tam byla takové třetí kolo úvozu. A pak jsme šli dolů, že si dáme jako panáka, všetci tři. Tak jsme si dali a ty jsi šel, myslím, někoho pozdravit, nebo já nevím. A já jsem tam šla pak za tebou a on mě zatím pošeptal do ucha jako jestli tam nechci být s ním, místo tebe. Nebo něco takového v tom smyslu. Že ten typ, který jsem se Jo. Co je? Jo.
No však nedává smysl, jako stalo se to. Nebo já jsem řekla, že jdu na Cuba Libre. Jo, řekla jsem ti, stůj tu, jdu. Tak jsem šla, jo, objednala jsem to, koupila jsem to, otočím se, on nikde. A já jenom, to je takový debil prostě, nemůže chvíli stát na jednom místě. Tak dívu se, nikdo, nikde. Teda, jo, byli tam lidi, ale on zrovna tam nebyl. Neboli tam až tak veľa, ale... No však ne, ale sebe jsem absolutně neviděla, tak říkám, dobré, tak mám 2 drinky, tak jsem si sedla někam trošku dál, na takové schody, položila jsem si ty drinky a pomalu jsem si ten jeden tak pila a volala jsem ti, ty to nezvedal, tak já jenom OK. Mezitím tam za mnou přišel někdo, začal se mnou bavit cosi a já říkám, že jakože čekám na svého přítele, až se ukáže. Pak jsem tě tam viděla na tanečním parketu s nějakýma holkama tančit, ne? Tak já jenom, to je ok, tak dobré, může být, nevadí. Tak jsem šla za tebou, jako kde jsi? A ty jsi mě nějak úplně odbil, už ani nevím jak. No nějak jsi mě nadal prostě, škaredě. A já úplně OK, tak jsem šla zpátky na to místo, začala jsem bečat. A pak tam zase za mnou nějaký kluk došel, že co se děje. Já říkám, že mám debila přítele. A on, že si o tom chci povykládat. Já říkám, ne, nechci. A on, že jako OK. Takže bylo hezké, že se tak jako o mě lidi zajímali, víš co, že jsem byla tak sama jako opuštěná. A to je príde to ich Iron Tour, že jsou také family friendly kamarádky, že tam jsou dobrý ľudia. Jo, hodně. No tak pak jsem za tebou zase šla, začala jsem ti nadávat a ty jsi něco si chtěl vzít za ruku a já jsem se ti tak jako vytrhla a už jsem byla taková ta drama queen, říkám, nešaj na mě. A rozeběla jsem se k záchodu, ty jsi tam tím na mě čekala. Takže pak jsme si šli spolu sednout na ten schodek teda, kde šly i ty holky, ty jsi mě představil. A já, ty slzy úplně tak nestékaly, tak jsem se snažila být nějak v pohodě a já úplně vůbec mě nějaké holky nezajímaví, prostě já jsem byla úplně hotová. Že prostě, nevím, 2 hodiny nebo hodinu, nebudu zase přehánět, jsem tam byla sama, mezi tím ty jsi tam někde běhal. To tak dlouho bylo? Jo. Dost. No, takže tak. A pak jsem si řekla, že se ještě víc ožeru, takže jsem si kupovala panáky. A pak už jsem zavolala jenom Ubera a jeli jsme dom. Ja by som tomu povedal to, že už počas toho tetovania mi nadával ten tater, že sa nám toľko hýbať, ja som fakt bol mimo. Mi hovoril, že to bude mať krivé a drží to v pohode, takže zbytočne stresoval. To bol taký ten moment, že už vtedy som mohol možno prestať. A potom tej baby som poznal. No tak to vím, to jsi mi říkal. Takže to nebylo jen tak nějaké baby. No dobře, ale když... A pre teba, hej, okej. No. No, tak to je dobré, povedě, chápu. A nic to si, ani toho týpka si nepamätám si jen to, že jsem... Jo, ty jsi, počkat, sorry, já jsem zapomněla říct hlavní věc, že ty jsi mě pak řekl, ať si jdu za tím týpkem. Jo. No to si nehovoril. No akože ja viem o sebe, že toto by som normálne neurobil. Keby som takto namal, ty to vieš tiež. No, však jasné. Že viem, teda som normálny, keď to nepreženiem s tým alkoholem, ale bolo to také, no, došli sme domov a nebolo to moc akože príjemné, že ráno sme sa to udobrilo. No, vyříkali jsme si to takto spíš. Takže ako verím to na seba, jasné. Nemusel som... Ja som taký človek, že keď ma dostanem slinku, tak tedy mi to je viac menej, že proste do seba kopem až dokým neodpadnem. To je najhoršie. To je pravda. No. Keby ja som drink, vieš, keď som povedal s tebou na bare, tak dal som si drinčiky a to vtedy cítiš, jak to nabíra. Jo, tak to máš ještě smíchané s tím nákem, že? Tak to keď ty to kopeš do seba, tak zrazu máš taký ten jeden drink posledný. A už nevíš, no. No, takže tak. Ale jakože dobré, v pohodě. Nebylo to zase nic jako extrémního. Tak na jednu stranu asi je bolo, keďže jsem tak správal, jako jsem to správal. No jakože v tu dobu, v ten moment, jako já jsem byla úplně jako... Nevěděla jsem, co mám dělat, jsem někde v Bratislavě, sama, ty jsi mě tam opustil.
A nevěděla jsem jakože, co mám dělat. Ty jsem si říkala, tak jako pojedu na nádraží a pojedu dom, nemám absolutně nic u sebe. Jo, tak už jsem úplně tím nejhorší scénáře, co jako budu dělat nebo mám dělat. No a nakonec to dopadlo dobře, že jo, ale v ten moment je to nejhorší prostě, že nevíš. To ja mám takú možno teóriu, teda, že jak si išla pre tie drinky, tak som tam uvidel tie dve baby, predtým sa s nimi nebavil, ne? No ne, já jsem o nich neviděla. Takže ja som si ich tam všimol a išiel som za nimi a nejak som proste... Na mě zapomněl. Keď som sa ich zabudol na väčšinu veci, som zabudol z toho večera, takže... Ale na mě nesmíš. Tak proste... Ja proste... Tak brát sebou mě, abych ti řekla, kdy už stačí. A tady si mi nepovedala. Vlastne som... No tak protože celou dobu se choval normálně. A to si aj nevšimneš, to ide, ja sa správam v pohode a zrazu mám ten posledný drink, čo už je navyše a už je zle. Pravda. To si jen... Ale tak já taky občas jakože to přeženu a začnu se chovat tak, jak bych se normálně fakt jako nechovala. A to má väčšina podľa na ľudí. Asi jo. Keď sa dostanú do tejto fáze, tak keď sú ľudia, čo môžu vypiť toho veľa a vnímajú stále, taký uznávam, čo nemajú ani okno. Mne sa väčšinou stávalo, že polkienko tam je. Minimálne z cesty domov, to je u mňa. Ale tak to je podľa mňa klasika. U mňa hej. Ale ja si myslím, že u všech. Aj také tie medzicesty. Ja si pamätám, že keď som mal oslavu, alebo kamarátnu oslavu 18, tak my sme pili niekde a potom sme sa presúvali na ihrisko, čo je v Rači. A tú cestu si nepamätám. Ale to, čo sa dialo predtým, to, čo sa dialo potom, tak si pamätám. A čo som veľmi rád, lebo to tiež spomeniem, my sme išli na to ihrisko, tam sú lavičky, tam je potom plot a tam je ihrisko, akože basketbalový kurt a kamarát si sadol, tak už mal niečo vypité, sadol si tak troška blbo a padol za tú stoličku, že medzi tú lavičku teda a ten plot si tak jebol tam medzi to. Tam mal proste nohy mal hore, tak proste zavesené, on tam proste ležal, on tam proste zaseknutý, vieš. Nevedel sa ani dvihnúť, to bolo fakt, že fajn, a to som rád, že mám v hlave, že tam som si pamätal. Ale akože cesty domov alebo medzi cesty sú mňa akože výpadkové. Někdy, no. Takže... Já si myslím, že s tím věkem už jsem se hodně zlepšila, že už to vím rozhodně líp korigovat. A to jo. Než jako předtím. A ja som zistil, že čo môžem piť a čo by som mal, lebo keď som predtým pil vodku, tak to bolo, že som mal okno skoro stále. A ešte by som teda, aby to nevyzeralo, že iba ja som ten zlý, ale že tak aj ja som tá zlá. Aj ty si teda mala taký ten svoj moment jeden pri pití. A neviem, som tak nazval. To proste boli sme na zače a to bol tento ročník, teda minulý rok. 2023. Áno. A tam boli tí repery, takže main koncerty, ale tie hlavné koncerty z celého Zrče. A tedy tam vlastne bol, to jedno to tam bol, ale na Hektorovi som išiel ja a tá skupinka kamarátov, čo tam boli, tak sme išli sa nájsť. A ty si tam ostala s Domčou. Áno, pretože sme chtěli vidět Hektora. Dobre, nehovoríš, že to je zle. Dobre. Iba hovorím, že ste tam ostali. OK. Takže sme sa išli kuje nájsť, nejak tam pokecali a potom sme išli naspäť. No a ty si došla pre mňa, keď som vchádzal do toho klubu. To akurát išlo do 5, si pamätám, že v podstate som to natáčal a došli sme vlastne na tú váš priestor, kde ste boli a tam sa začal tancovať nejakým chlapcom. Ne? A ja si to nechytil, zobral som ťa, čo robíš, že ti jebe. Že či dobrý a normálne, tak to a ty si bola tedy celkom mimo, ty si myslela, že ti hovorí, že si kurva. To si mi hovorila, že či si o sebe myslím, a ja som ne, to si nehovoril. A neviem proste, prečo si s tým tancovala a potom si vlastne povedala, že to sú nejakí tvoji kamaráti, ktorých poznáš, ja neviem koľko rokov. No. A vtedy mi to bolo akože úplne ukradnuté, že koľko ich poznáš. Že keby viem, že to sú tvoji kamaráti a poznám ich, tak nič nepoviem. Ale ja som ich nepoznal. A já si myslela, že jsi to jako pochopil, protože já jsem pro tebe šla a byli jsme tam s tou Domčou, já jsem je představila, protože oni Domču ještě neznali. A pak si pamatuju, jak jsem jim říkala, že toto je můj kluk a ukazovala jsem na tebe. Ty jsi byl vedle mě. Tak já jsem myslela, že jsi to třeba slyšel, nebo jako, že jsi to z toho pochopil. No ja som nepochopil, že prečo si začala netancovať. A to neviem, čo sa dialo počas toho koncertu, samozrejme. To je taká sranda, no. A ty si nepovedala, že to je môj kluk.
Ty si To jsem řekla. On tě hned zobral a začali se spolu tancovat. Ne. Ano. Fakt, tak to si nepamatuju. Na co potom hovoríš, keď si nepamätáš. Tak já ti říkám, víš, co si pamatuju, že jsem jim No, říkala, že Tak to je ty můj to zle kluk. pamätáš. A vím, že jsem jim tam ještě, než tam byl, No. jsem jim ukazovala, že oni se mě ptali, jako jestli jsme tam jenom my dvě s Domčou. Říkám, ne, ještě jako, s mým klukem, ukázala jsem jim tapetu jako na mobilu, že jsem tam s tebou ještě s tvým kamošem. Ano. No a pak jsem se dívala po tobě, kde jsi, a pak jsem ti tam uviděla a šla jsem pro tebe. No, A pak už nevím moc. tak, no, dobre, toto som nevedel, že si im ukazoval nejakú tapetu, ja som tam nebol, takže tu ide o to, že ja som tam došiel, No, protože som jasně. videl, že to začal tancovať. Však jo. To Tak ma to je to ten vytečilo. stejný princip, jak to bylo na tom Erem. No hej. Že já jsem taky No, nevěděla, to- že znáš ty holky. A ty jsi No, nevěděl, že já no. znám ty kluky. A ty si vlastne hovoril, že či si myslíš, že som kurva, či si o tebe myslíš, že si kurva a takto. Potom si tam aj rozplakala, úplne drama queen zase. A ja som ti tam udrboval, že však nechaj, tak potom to doriešime, že užijeme si koncert. A že... A byl kontrafakt a já. No, a že proste, no nebolo to až takéto hrozné, No však jako jasně, ale ale... to už si nepamatuju toto. No a akože nič, tak potom aj ten chalan sa ma potom pýtal, že čo je, že nevedel som, že akože sa poznáte alebo niečo. Som myslel, že to je prostě random chalan. Tak já jsem ti to vysvětlila, že to jsou prostě banda kamarádů, Až které potom. znám, no. No ale tak mohlo ti to dojít, protože první den, co jsme tam dojeli, tak já jsem ti říkala, hej, dívej se, tady je prostě tak tam oni šli na pláž a my jsme šli zrovna nějak kolem té pláže, jak jste byli na tom záchodě. A já jsem ukazovala na ně, že je znám, že chodí na Jenko, že i minulý rok byli na Zrče. Myslíš, že mi to v tej chvíli doplne? No asi ne, tak No. když jsi taky byl napitý, že? No. A nie až tak, ako ja som sa bol na popad, tam sme aj nepili, takže ja som bol celkom v pohode. No dobře, tak my jsme byli hodní, protože jsme tam byli ještě s něma, že jo? Tak s něma jsme si taky něco dávali, že jo? Tak ale treba sa trošku okoreniť ten vzťah. A No, to tak by také samozřejmě. prechádzky rúžovým sadom. To, Jo. potom o čom by to bolo? Tak to hlavně, jakože víš, co bychom tady vykládali, No. že se máme furt dobře, No. to by nikoho nezajímalo. To sa tak práve to bavilo, že nič neriešime, No. Takže vidíte, řešíme aj my něco občas. ale málo. Málo, no. Už nie, že by mi to vadilo. Alebo chýbalo. Máme ještě přidat? No, myslíš. OK. To je v pohode. Dobře. Tak a tu by sme ukončili tento ďalší diel nášho podcastu. Dozvedeli ste sa, akí sme kamaráti s alkoholom. A aj nekamaráti niekedy. Ale snažíme sa to korigovať, samozrejme. Ale Zlepšili jsme se určitě od našich začátků. To určite áno. Tak od mojich určite. Takže tu by sme to ukončili. Nezabudnite sledovať na sociálnych sieťach, na Instagrame, sledovať na YouTube. Na Na Spotify, Spotify, samozřejmě. ohodnotit hvězdičkama, Ano. dát sledovat, Aspoň dát to. sdílet. Presne tak. Nevím, kolikrát vám to mám říkat, ale prostě dělejte to. A mohli by ste akože na tom Instagrame dáte veľmi málo. Nebo říct svým kamarádům o nás. Presne tak. Aby neprišli o takýto super podcast. No, Tak si ešte užite deň a víkend a celý rok. a celý život. Áno. Ahojte.